Můj oblíbený autor Jan Kostrhun napsal, že Jižní Morava má mnoho krásných míst, ale jen jeden její kout se malovaným nazývá, a to je Podluží. Kraj pracovitého lidu, překrásných krojů, táhlých písní a svižných verbuňků. A největším svátkem v tomto kraji, kde přelíbezná vína zrají, jsou slavné podlužácké hody. Odedávna byly považovány za oslavu celoroční práce. Pan Kostrhun končí svou ódu na hody tím, že prý, kdo neviděl podlužácké hody, neviděl všecky divy světa. Přípravy na tento velký svátek trvají mnoho dní, ale doopravdy začínají v ten den, kdy se postaví mája. A když se tento vysoký, štíhlý symbol hodů hrdě vzepne na návsi, to písnička z hrdla sama vyskočí. Tak proč nevyužít pěkného večera, nepozvat hosty, neochutnat to hodovní víno a nezaspívat si už podvečer slavné hodové neděle. A tak se v průběhu večera dnes vystřídají u mikrofonu domácí i přespolní sbory, malí i velcí solisté a tanečníci. Come on.
je dědina, kde sami vás rodila. Veselá je dědina, kde sami vás rodila. Kalná voda sa točí, Bože, rozbože, kdo ti pomože? Už nebrodí šoha i koně v tej studenej vodě. Moji tetička jeli dobře slavit dceři a dojde průvodča a povídá: tetičko, ještě jsem zapomněl tu tetičku trochu popsat. Tibetový šátek, huslový vlňák, čižmy, samozřejmě. Barchetovou sukňu. Počkej. Barchetovou sukňu. Tetičko, kam jedete? Dobře slavit. A teď už jsou v ději, už ne nepřerušujte. Já, tetičko, to už jste měli dávno vystoupit. Víš, chlapci, já už jsem chtěla vystoupit, ale ten chlapče, tej červený čepici, já mám motolicu, což já musím vystupovat tak pozadku. A jak vystupuju tak pozadku, tož ten chlap tej červenej čepici si myslí, že nastupuje vždycky na ždůrev do toho vagóna zpátky. Tetičko, a to vás tak dožravo? Ale chlapče, to ani tak ne, to ani tak ne. Ale ty měl tak studené ruky, já jsem celou cestu kašlala. Kdybych měl tolik životů, kolik má Réva zhrn, a každý oblíbil a sladkosti byl plen, všechny bych rád je dal. A všechny bych je dal, aby z nich stal se lék, který by pomáhal, když někdy srdce bolí. Přátelé, to bylo poslední, ani ne tak připravené, spíš nepřipravené číslo dnešního programu. Děkuji všem účinkujícím za krásné společné zážitky. Snad někdy sejdem se tu spolu zas, aby v nás písnička dobrotu zaspívala.